Milí posluchači, já vás vítám při tomto vysílání. Je pátek 2.9.2022 a my se samozřejmě podíváme nejdříve na to, co bylo aktuálního tento týden. Z poslanecké sněmovny uslyšíte Tomia Okamuru, lídra SPD, a ze Slovenska zase uslyšíte europoslance republiky Milana Uhríka, který se vyjádří k situaci na Slovensku. Potom vám pustím rozhovor, který udělal Petr Hájek z Protiproudu s poslancem SPD Jiřím Kobzou, který je zároveň kandidátem do Senátu na Praze 10. Nebude chybět hudba a podíváme se také na zprávy z Itálie, konkrétně na jeden televizní pořad, diskusní pořad, kde reportér Mario Giordano má ve studiu lidi, kteří byli následkem očkování v uvozovkách poškozeni a nyní se nemohou dovolat pomoci. Tito lidé poslechli, ať už z důvodu, protože tomu byli donuceni kvůli práci nebo kvůli studiu, a nebo proto, že věřili státu, že věřili vědě. U mnohých z nich dokonce lékaři a lidé z okolí tvrdí, že jsou to hypochondři a nebo že je to psychického původu. Tito lidé buď nemohou chodit, nebo mají poškozené srdce a jiná další vedlejší poškození. Jsou tam lidé, kteří ve 22 letech mají problémy se srdcem, ve 36 letech invaliditu a tak dále. Toto bude jedno z hlavních témat. Takže já vám přeji všem pěkný poslech. Jako první uslyšíte převzatý pořad, který publikoval Tomio Okamura, lídr SPD, na svém profilu na YouTube. Tomio Okamura v TV Prima po hlasování o nedůvěře Fialově vládě. Je to převzatý pořad a je ze dnešního data, tedy 2.9.2022. Pane Okamuro, výsledek hlasování bylo možné odhadnout, vláda má ve sněmovně většinu. Co bude teď následovat? Jedním z důvodů, proč jste jako opozice vyvolali hlasování o nedůvěře vládě, je setrvání Víta Rakušana na pozici ministra vnitra. Ten zřejmě ve své funkci zůstane, jak zaznělo, Petr Fiala i nadále má důvěru, Rakušan Petra Fialy, tak jak budete dále postupovat? Máte jiný plán? Tak z pohledu hnutí SPD bylo tím hlavním důvodem to, že vláda nemá řešení energetické krize v České republice a zdražování potravin, nechce pomáhat našim občanům a samozřejmě se jenom potvrdily ty neadekvátní, arrogantní výroky vládních představitelů, kdy předseda Senátu za ODS vystrčil, řekl, že si lidé mají pomoci se zálohami sami a paní Pekarová Adamová z TOP 09 řekla, že si lidé mají vzít dva svetry. Je to tragédie pro Českou republiku. My samozřejmě budeme nadále usilovat o politické svržení této vlády, protože kvůli této vládě se miliony lidí dostávají do energetické, ekonomické, sociální chudoby, firmy mají problémy, takže my se budeme snažit znova vyvolat mimořádnou schůzi ohledně řešení, ohledně drahých energií. SPD představilo kompletní, konkrétní desatero návrhů řešení, která už jsem mnohokrát jmenoval, nákup plynu přímo od producentů, aby se na tu unijní burzu vyvážely pouze přebytky české energie a tou levnou českou energii, aby se nejprve naplnily potřeby našich občanů a firem. Vláda Petra Fialy to nechce udělat, protože je zaprodaná do Bruselu, do Berlína. Budeme také opakovaně navrhovat další body s těmito řešeními. Samozřejmě tím řešením pro občany je 23. a 24. září budou senátní a komunální volby.
to bude referendum o Fialově vládě, jak jsou občané spokojení. Proto je podle mě důležité, aby občané přišli k volbám a vyjádřili svůj názor. Takže to jsou všechno kroky na to nejbližší období, aby budeme nadále politicky tlačit na to, aby ta vláda co nejrychleji skončila. Drží se tam jako klíšťata. Vít Rakušan, vláda je prorostlá s organizovaným zločinem. Drží se tam jako klíště. Přeci není možné, aby takový člověk, předseda hnutí STAN, byl nadále ministrem vnitra, když je to strana prokazatelně spojená s organizovaným zločinem, což přímo je termín, který pojmenovala policie ve svém vyšetřování. Organizovaný zločin ve vládním hnutí STAN. Minister Rakušan ovšem dnes řekl, že energetickou krizi zvládají a přichází s konkrétními opatřeními. Jak víme, ministr Síkela na 9. září svolal ministry energií, které mají vyřešit buď celoevropské řešení. Pokud by k tomu nedošlo, přijde na řadu to národní řešení. Tak podle vás je to nedostatečné, nebo to nepřichází včas? A poprosím stručnou reakci, čas nás tlačí. Tento váš dotaz jenom potvrzuje tu totální nekompetentnost a neschopnost a škodlivost vlády Petra Fialy, kdy to zdražování energií začalo už loni na podzim, kdy už od toho uplynulo 3/4 roku. Vláda Petra Fialy vládne 3/4 roku. To, co oni nabízí jako řešení úsporný tarif, který tady slibovali, kdy mají v průměru každá domácnost na základě toho dostat pouze 1000 korun měsíčně, kdy to přeci vůbec nepomůže, když se zálohy zdražují násobně. Znovu říkám, oni tady teďka po půl roce se snaží řešit a ještě neúčinně a špatně následky, ale přeci ten problém je u příčin. Je potřeba vyřešit ty příčiny těmi řešeními, co tady nabízí SPD, které jsem i krátce jmenoval z toho našeho desatera. Řekl jsem 2 návrhy, co je potřeba tady udělat. Samozřejmě je potřeba zastropovat ceny, snížit DPH na potraviny, energie, pohonné hmoty. Je potřeba vystoupit z toho systému emisních povolenek EU, který uměle zdražuje energie. Je potřeba odstoupit z toho zeleného úděru EU. My prostě potřebujeme energii z jádra a potřebujeme ještě energii z uhlí. Prostě je potřeba odmítnout tyhle ty neomarxistické nápady vlády Petra Fialy a Evropské unie. A řeknu vám na závěr jednu důležitou větu. Podle hnutí SPD nesmí být zajištění základních životních potřeb občanů předmětem ideologie a aktivismu. Děkuji a vláda za vaše odpovědi. Uděláme ideologii, aktivismus a všichni na to plácí. Pane předsedo, díky, přeju hezký den. Děkuju moc a mějte se hezky. Další převzatý pořad je také z YouTube, a to z profilu europoslance republiky ze Slovenska Milana Uhríka. Lidi potřebují pomoc a ne Matovičové diagnózy. Vláda už je čistý blázinec, samá hádka, samá krize a žádné řešení pro lidi, píše Milan Uhrík. Vyzýváme Čaputovou, aby neakceptovala tyto Matovičovo-Sulíkovské hry se Slovenskem a respektovala žádost občanů o referendum. Takže nyní něco o situaci na Slovensku. Vážení občania, všetci jsme s napätím a pukancami v ruke sledovali, čo sa dnes stane po lete plnom ultimát a silných vyhlásení. Či konečne padne vláda, alebo bude toto trápenie pre ľudí ešte pokračovať. Dopadlo to však presne tak, ako to bláznici dopadnúť mohlo. Matovič bol celé leto ticho a dnes poslal z plážového lehátka požiadavky, po ktorých bude akože všetko v poriadku. A celý cirkus začína odznova. Je to ako v tej detskej hre na myšičku, keď niekto na špagátiku hodí niekomu nejakú návnadu a potom s ňou uteká. Heger, ten je zase stratený v časopriestore a medzi tým tu blúzni o nejakej hrozbe vlády fašistov, pritom samozrejme sám nevidí, že zo všetkých slovenských vlád má najbližšie k totalite práve tá jeho. Neviem si predstaviť, že niekto príčetný ešte verí, že táto svorka môže reálne a normálne vládnuť ďalej. Že všetko sa vysvetlí a všetci pôjdu šťastne dopredu. Práve naopak je čoraz jasnejšie, že tento ich vládny blázninec bude pokračovať aj v kritickom období, kedy by Slovensko potrebovalo pevnú a rozumnú vládu. Je našou povinnosťou vrátiť život na Slovensku naspäť do normálu. Preto apelujeme na prezidentku Čaputovú, teda pokiaľ je skutočne prezidentka, aby tieto Matovičové a Sulíkové hry so Slovenskom neakceptovala a rešpektovala žiadosť ľudí o referendum. Rovnako prehlasujeme, že ak Matovič neodstúpi sám, tak začneme zvolávať schôdzu na jeho odvolanie. Blázon jednoducho nemôže byť ministrom financií. Ak chce Slovensko stať, tak táto vláda musí padnúť.
Takže tento převzatý pořad, který jste právě slyšeli, byl z 1.9.2022, tedy ze včera. A nyní vám pustím ještě jeden převzatý pořad stále z YouTube a stále Milana Uhríka, europoslance slovenského hnutí Republika. A tento převzatý pořad je ze dneška 2.9.2022 a je na téma energií. Takže si poslechněte, jak to vypadá s energiema na Slovensku. Dobrý den. Před pár dňami obletěla média zpráva o tom, že tretí blok Mochoviec za miliardy eur je konečně hotový, ale netešte sa, ceny elektriny pre Slovákov aj tak naďalej porastú, lebo Slovensko bude pokračovať v nákupe drahej elektrickej energii cez zahraničie. O čo ide? Tretí a štvrtý blok Mochoviec bola najväčšia investícia v histórii Slovenskej republiky. Trvala táto výstavba 12 rokov a stála viac ako 6 miliard eur. Výstavba začala za predchádzajúcich skorumpovaných vlád a oproti pôvodnému plánu bola až trikrát predĺžená a dvakrát predražená. Samozrejme, netýka sa to len predchádzajúcich vlád, ale aj súčasnej vlády, ktorá v tejto rabovačke veľmi úspešne pokračovala. Štát vlastní už len tretinu tejto elektrárne, respektíve celkovo slovenských elektrární. Ďalšiu tretinu vlastní taliansky Enel a poslednú tretinu český energetický a průmyslový holding. Inštalovaný výkon tretieho bloku v Mochovciach je 470 MW a mal by pokrývať 13% spotreby Slovenskej republiky. A po nábehu tohto tretieho bloku by sme mali dosiahnuť energetickú sebestačnosť. Človek by sa potešil, že super, po toľkých rokoch výstavby a toľkých miliardách preinvestovaných eur by sa aj patrilo takýto blok spustiť, hlavne teraz, keď tá cena elektriny zdražuje. Ale, ako nám bolo zhora povedané, ceny elektrické energie to však nijako neovplyvní, pretože ani spustenie tohto tretieho bloku údajne nedokáže vykompenzovať to masívne vypínanie jadrových elektrární v Nemecku a teda ceny elektrické energie na medzinárodných burzách zostanú aj naďalej rovnako vysoké. V podstate všetká tá práca a investície do Mochoviec vyšli de facto na zmar, pretože ľudia budú musieť platiť aj tak stále rovnako drahú energiu. Len aby ste boli v obraze. 1 MWh elektrické energie vyrobená v Mochovciach stojí 60 eur a cez pražskú burzu sa pre Slovensko momentálne predáva až 8-krát drahšie, takmer za 500 eur. Jednoducho, tu sa lacno vyrobí, prebehne to cez zahraničie, cez pražskú burzu a vráti sa to naspäť na Slovensku za oveľa vyššiu cenu. Je to jasný dôkaz toho, že trhový mechanizmus skolaboval a treba pristúpiť k ráznemu riešeniu, ktoré sa nazýva znárodnenie cien elektrickej energie. V praxi to znamená, že ceny elektrické energie nebudú určovať nejaké burzy a nejaké nadnárodné korporácie, ale práve naopak štát na základe všeobecného hospodárskeho záujmu, ktorý nariadi, aby elektrina bola minimálne ľuďom a ak nie podnikom predávaná za primerané, respektíve výrobné náklady. Toto riešenie si samozrejme vyžaduje pevnú a rozhodnú vládu a nie ten rozhádaný spolok cirkusantov, ktorý je momentálne pri moci. A keby bolo hnutie Republika pri moci, tak by sme veľmi nekompromisne klepli týmto nenažratým korporáciám po prstoch a týmto spôsobom tak trošku aj neformálne vyzývame vládu, aby konala, pretože inak na jeseň bude čeliť obrovskému hnevu a tlaku verejnosti. Ja na záver len opäť pripomeniem, že kríza, energetická kríza, ktorej čelíme, nie je nejaká náhodná. Nie je to preto, že by sa minul plyn, ropa alebo nebodaj elektrina, ľudovo povedané, ale preto, že politici prijímajú nezmyselné rozhodnutia, nezmyselné protiruské sankcie na jednej strane, na druhej strane vypínajú vlastné elektrárne vo vlastných štátoch a výsledkom je tento smutný stav, kam nás doviedli slabí a neschopní politici a ten bezcitný turbokapitalizmus, ktorý nehľadí na nič iné, len na nekonečné zisky nadnárodných globálnych korporácií. Jednoducho svet globálneho prehnitého biznisu a skorumpované politiky, ktorému sa musíme postaviť. A nyní vám přečtu příspěvek Tomia Okamury z jeho facebookového profilu, co se týče energií zde v České republice. Cituji, Fialova vláda de facto společnosti ČES půjčila 74 miliard korun na to, aby našim občanům mohla i nadále prodávat předraženou elektřinu, jejíž koncová cena činí už téměř 4000% výrobní ceny. To je přece jako v blázinci.
Vládnutí Fialovy vlády je tunelem na peněženky občanů a krádeží úspor občanů za bílého dne. Vláda Petra Fialy ožebračuje občany. Někdo si na tomto okrádání českých občanů musí pěkně mastit kapsy. Hnutí SPD dlouhodobě vyzývá Fialovu vládu, která řídí ČES, aby zastropovala ceny u nás vyráběné levné elektřiny pro naše spotřebitele a k tomu, aby na unijní lipské burze prodávala pouze případné přebytky naší produkce. Nejenom odborníci na energetiku, jako Vladimír Štěpán či Pavel Janeček, ale i nyní i bývalý šéf státem kontrolovaného ČEZu a ještě do loňska vládní zmocněnec pro jadernou energetiku Jaroslav Míl říká, že by vláda mohla zajistit levnou elektřinu, ale podléhá lobistickým tlakům a levnou elektřinu nezajistí. Přitom vláda se mohla domluvit na nižších cenách energie s ČEZem pro české podniky a občany podobně, jako se na tom dohodla slovenská vláda se slovenskými elektrárnami. Odborník na energetiku Vladimír Štěpán, který obchodoval s plynem desítky let a uzavíral kontrakty pro Českou republiku, Slovensko, Bulharsko nebo Izrael, uvedl, že čeští občané a české firmy platí nejdražší elektřinu a zemní plyn v celé Evropské unii. A vláda Petra Fialy ODS podle něho proti tomu nic nedělá. Přitom by mohla dojednat minimálně 3x levnější plyn. Neschopná Fialová vláda by měla podat demisi a přestat ničit životy našich občanů. A nyní vám pustím převzatý pořad z YouTube a je to rozhovor, který udělal Petr Hájek z Protiproudu s poslancem SPD Jiřím Kobzou, který kandiduje do Senátu na Praze 10. Tento rozhovor je další část ze seriálu rozhovorů Nepodvolení v Protiproudu. Dobrý den, vážení a milí přátelé Protiproudu, spolubojovníci. Minule byl tady se mnou Marek Obrtel, velitel Národní domobrany. Dnes v pokračování našeho seriálu Nepodvolení bude se mnou muž, který by měl dokázat odpovědět na moji první dramatickou otázku, která mě opravdu svrbí na jazyku dlouho. Situace se totiž bezpříkladně dál dramatizuje. A Jiří Kobza, poslanec za SPD a bývalý diplomat, by měl být tím, kdo mi na ni bez problému odpoví. Tak pojďme na to. Pane poslanče, bude válka? Tak vzhledem k tomu, že historie nás učí, že historie a vývoj nikam nevedou a že se dějiny točí v kruzích, tak můžeme počítat, že dřív či později bude. Ono konec konců, já jsem napsal článek o tom, kolik válek je okolo Evropy teď v tento moment a jak se ta smyčka těch válek okolo Evropy stahuje. A myslím si, že ta pravděpodobnost války v Evropě, ve střední Evropě je poměrně malá. Z toho důvodu, že střední Evropa je prostě nezajímavá, je vydrancovaná v podstatě a válka se vede kvůli tomu, aby někdo něco získal, co má ten druhej. Takže válka bude určitě, ale bude tam, kde je něco, co se dá ukrást. Jo? Já si vzpomínám vždycky v této souvislosti, jak jsem žil dlouho v Iránu, tak Iránci říkali, jak by tady byl krásný život, kdyby jsme neměli ten zatracený olej. Jo. A fakt je ten, že když to, si dovolíte, připomenu těch válek, kterých je teďkon
od Ukrajiny přes Náhorní Karabach, severozápadní Irák, severní Sýrie, napětí na Kypru turecko-řecké, plus turecko-řecké napětí ohledně plynových ložisek v tom pobřeží Středozemního moře, severovýchodním, plus Libie, do toho si připočtěme občanské nepokoje ve Francii, žluté vesty a podobně, to napětí tady je. A já si myslím, jestli dovolíte, protože to je zásadní otázka. Ano, ano, tady toho, co je to bude. Zásadní otázka. Já jsem taky napsal článek, který vyšel asi před 2,5-3 měsíci v Parlamentních listech. Jmenovalo se to Kolik krizí způsobíš, tolikrát si progresivistou. A já jsem si před tím článkem uvědomil jednu věc, že dosud v dějinách, konec konců i v Bibli se to píše, že ty pečeti Jesu apokalypsy praskaly jedna po druhé, tak my se teď nacházíme v situaci, kdy na rozdíl od těch dějin, kdy jednotlivé rány, válka, chudoba, mor, otroctví a takové přicházely postupně, tak my se nacházíme v jedinečném období, kdy vlastně tyto krize přicházejí najednou a v synergii. To znamená, ještě se navzájem umocňují. A podle všech analýz a prognóz, které jsem dělal, a popravdě řečeno, velké neštěstí mých prognóz je v tom, že se plní. Jo. Tak vypadá to, že to, co se na nás řítí, nebo co na nás může spadnout, jako velmi pravděpodobná možnost budoucnosti, je tak hrozný, že si to lidi neumějí ani představit, proto s tím nepočítají, že to prostě to už přesahuje, zachází za hranici lidské představivosti jako takové. A já spíš si myslím, že než ta válka v tom klasickém smyslu, bitva u Kurska třeba, jo, nebo prostě něco v tomhle tom, takže nás čeká situace, kdy bude docházet k lokálním konfliktům, bude docházet ke konfliktům především o jídlo, bude docházet ke konfliktům malých skupin. Uvědomme si, že v naší zemi je 1 000 000 cizinců, o kterých víme. A těch, o kterých nevíme, já si netroufám odhadnout toto číslo. Jo. Já vám stejně teď skočím do řeči. Jako já jsem pro, ta historická přednáška je důležitá, jo. Ale přece jenom my se ocitáme v té realitě, ve které jsme. A ptám-li se na to, bude-li válka, tak se ptám na to, jestli se ukrajinský konflikt, který zatím se drží na teritoriu teda té země, kterou od Lenina nazýváme Ukrajina, jestli se stane válečným konfliktem otevřeným, protože ten konflikt tam je válkou západu s východem. To není konflikt Ukrajinců z Rusy, to je konflikt Ruska se západem celým. Jestli tento konflikt přeroste nakonec do přímé konfrontace a případně i jaderné výměny mezi těmito bloky. Já musím říct, že si myslím, že to dopadne trochu jinak, protože ty sankce, které jsou proti Rusku, proti Číně, proti Iránu, natlačí státy BRICS dohromady, které už teď jednají a někdy provozují vlastně výměnu zboží na základě národních měn, to znamená vytěsnili euro a dolar. A od toho už je jenom krok k vojenské spolupráci. A Čína už dokonce prohlásila, že v případě konfliktu, že Rusku přijdou na pomoc. Takže já si myslím, že to bude tak velké sousto, že na to si nikdo netroufne. Ale ten konflikt bude vypadat asi tak, že máme tady nějakých 400 tisíc, 300 tisíc Ukrajinců bojeschopných s výcvikem. Ministryně války Černochová vyvezla 10 tisíc ručních zbraní na Ukrajinu, o kterých nikdo neví, kde jsou. A já jsem si nevšiml, že by těm uprchlíkům se na hranicích někdo díval do bagáže, do kufrů. Takže je otázka, co bude tady, až nebude plyn, protože zavřou se fabriky, budou se propouštět lidi, tam je spousta cizinců, kteří nebudou mít kam jít. Bude velký problém, velký tlak na zásobování a můžeme předpokládat, že právě potom nastoupí takovej ten
takový ten chaos, který byl, já nevím, v Rusku po revoluci třeba, jo? Kdy tady určité oblasti ovládnou gengy, nastoupí prostě různé mafie a jak jsem dokonce slyšel od jednoho známého, že nás čeká 90. léta po Ukrajinsku a že Orlík bude příliš malý. Jo, no. Jo, takže já to vidím spíš tímto způsobem. Rozumím vám. Já se ptám takhle od začátku hlavně proto, že jak známo a stokrát se to už v médiích objevilo, naše vláda tvrdí, že ve válce jsme. Pan ministr financí připravuje válečnou daň. A já jsem o tom tak přemýšlel a vlastně jsem pochopil, že má pravdu. A že mají pravdu. Že ta vláda má pravdu. Ona totiž, tady válka je. Ta vláda bojuje proti občanům České republiky. Jenom to není ještě ten zjevný boj, v němž mluví zbraně typu těch technologií na střílení. Ale zbraně různé tady mluví a myslím si, že ten střet veřejnosti nebo její významné části s vládou bude tady asi něco úplně nového, co jsme asi tady zatím neviděli, nevím. Tak já bych tady rád zdůraznil jednu věc, jak jsem vypočítal v tom článku všechny ty krize, sociální, finanční, energetickou, potravinovou a tak dále, tak je zapotřebí si uvědomit, že žádná z těchto krizí by nenastala bez našeho členství v Evropské unii. Ano. Náš nepřítel není Rusko, ale Evropská unie, která nás vlastně tlačí do té bídy, do toho otroctví, do toho zadlužení a samozřejmě její prodloužená ruka, což je naše vláda. Ano. O tom není sporu. A já mám ještě jeden moment. Já jsem totiž, stejně jako předchozí řečník Marek Kobrtel, já jsem prošel válečnýma zónama, ale ne jako voják, jako civilista. A je rozdíl, když jste civilista ve válce, anebo voják. Ano. Protože od toho vojáka se ta armáda musí postarat. Ona ho musí oblíknout, nakrmit, ošetřit, ubytovat, odvíst, přivíst, vybavit. Jo, prostě musí se o něj starat nějakým způsobem. Ano. Ale na toho civilistu se vybodnou všichni. Ten se o sebe musí postarat sám. A já, když jsem přijel do Iránu v lednu 88, tak to bylo krátce předtím, než začala takzvaná válka měst, kdy si navzájem Iránci s Iráčanama ostřelovali města. Naštěstí Teherán je 1000 kilometrů od hranic, takže ta raketa, to byly všechno ty původně sovětský nebo korejský SS-20, takže na tu vzdálenost unesla už jenom metrák a půl trhaviny. Ale přesto všechno, já vím, jaký to je, když je všechno na lístky, vím, jaký to je, když sedíte ve sklepě, zmrzlej, hladovej, po tmě, protože nejde proud, tím pádem nejde ani topení, že jo? A čekáte, až to venku přestane bouchat, abyste vzal kuponovou knížku a šel si vyzvednout svýho půl kila hovězího na měsíc. Jo? Vím, jaký to je, zažil jsem to. A měl jsem obrovský štěstí, že jsem tam byl sám chlap. Že jsem se nemusel starat o malé děti, o starý rodiče, jestli je jim zima, není jim zima, je čím zatopit, je čím nakrmit. Jo? A to je to všechno, co se já ptám, to všechno jsem zažil, takže proto já říkám, když vidím ty okolnosti, které jsou tady okolo nás, tak já říkám, v téhle řece já už jsem se jednou koupal. Ano. Jo, to prostě jako je, ty syndromy a symptomy jsou prostě stejný. Ano. Jo, a proto já jsem tak vyděšený a proto se snažím jako poslat to poselství dál. Lidi, pro boha, berte to vážně. To není sranda, co přijde. Já myslím, že přesně. Já myslím, nebo přesně řečeno, teď jste líčil jakoby skutečnou situaci bojovou. Myslíte, že tohle u nás z jiných příčin nebo jinou cestou taky nastane? Přídělový systém, vyhlášení teď, jako jsem dokonce slyšel pana Havlíčka, že na Primě říkal, že by vlastně se mělo vyhlásit výjimečný stav a podobně. Tak to by se jim hodilo do těch voleb, protože v rámci výjimečního stavu by ty volby mohly odsunout. Ano. Jo? Ale podívejte se, co se děje okolo nás. Maďaři, ty si jdou svojí vlastní cestou, mají přímé kontrakty s Gazpromem, mají dodávky ropy, Rosatom jim tam dostavuje, nebo začal stavět tu atomovou elektrárnu v Pakši.
V Bulharsku, když tam začali tlačit americký předražený zkapalněný plyn, tak udělali v podstatě převrat, pár vlády, vyhnali toho prime ministra, který to způsobil, vzali si tam druhého, ten udělal přímé kontrakty s Rusama. A já bych tady rád řekl, že neznám kontrakt, který by Gazprom nesplnil. Jediné, ano, které nesplnil, byly ty, za které nedostal zaplaceno. Jasně. Jo, protože neplatíš, netopíš, je to docela jednoduchý. Jo. Včera jsem se díval na slovenské zprávy na Jojce, tam hlásili, že se na Slovensku zhroutil trh s elektřinou. Chystá se tam taky převrat ve vládě. Takže ono, to, o čem se bavíme, musíme chápat v evropském měříku, protože to nejsme jenom my. Na nás se valí, podle mého názoru, díky naší vládě, největší břímě vlastně tady všech těch nesmyslů, které tady tato vláda, ono je to obdivuhodné, co dokázali zničit za těch 8 měsíců. Ano. To skutečně to je historický jako jedinečný prvek. Ale jde o to, že musíme být na to připravení. A to tak nejenom, že materiálně, ale hlavně musíme být připravení v hlavě. Musíme vědět, co budeme dělat, když. Jo, protože potom se to dá všechno přežít. Jo. Opravdu. Jestli bude... Opravdu se to dá všechno přežít? Jako... Když člověk ví, co má dělat, je rozhodnutý a bude to dělat, ví, že má někam, já nevím, uklidit děti na venkov, kde má babička slepice a vajíčka a takovýhle, že jo? Ví, že se musí postarat, ví, že... Když u nás nebude plyn, jako to vypadá, že nebude, protože zásobníky, kterýma se ohání vláda, nejsou naše, nejsou státní, plyn, který je v nich, taky není státní. Já jsem se třikrát ptal ministra Sikely, aby mi řekl, jestli je pravda, že plyn, který Němci kupovali za 6 korun kubík, on nakoupil za 7,30 a tam se jednalo o 2,5 miliardy kubíků. Tak si spočítejte prostě, o jaké obrovské peníze se tam jedná. Ano, ano. Jo? A neodpověděl mi. Třikrát jsem se ho ptal a třikrát se tvářil, že tam není v té sněmovně. No, ptal jsem se ho na kamery, na mikrofon. Když nebude plyn, nebudou dusíkatá hnojiva. To je jasně. Jo? Když nebudou hnojiva, nebude úroda. Teď je otázka, jestli, když nebudou hnojiva, jaké bude osivo. Jestli budou zase kupovat geneticky upravované osivo od Monsanta, anebo jestli se budou snažit vypěstovat nějaké obilí, které sice bude méně výnosné, ale bude zdravé a bude poživatelné. Když nebude ropa, tak my jsme na výboru pro životní prostředí řešili už asi třikrát, čtyřikrát recyklaci polyetylénu. A na jednom kulatém stole u ministryně už mě došla trpělivost a říkal jsem, pro boha, co řešíte? Jestli nebude ropa, nebude petrochemie, nebude vůbec žádný polyetylén. A vy budete muset recyklovat, až se z vás bude kouřit už jenom proto, abyste to měli kam nalejt. Jo? Rozumím. A prostě těch krizí, které jako se blížejí a ono se to jako zavírá, protože jsme obklíčený vlastně tady s tím, je strašně moc. Takže zase je, člověk je nutný, aby věděl, co bude dělat, když, že by došlo k blackoutu. To si nemyslím, protože díky našim otcům je tady elektráren dost. Otázka je, za kolik ti šmelináři zatracení vyženou tu cenu nahoru? No já nevím, jestli mohu do toho vstoupit. Tam nejde ani o to, že by nebyl proud, ale tam jde třeba o to, že selže přenosová soustava. Za kolik? Jo, ta je oddělená. Že německé větrníky na podzim se roztočí naplno. Ta je oddělená mechanicky. Jo? Tam prostě se to spojuje jenom, když jako se to dá přes... Několikrát už se to málem stalo. Ano, ano. Ale já jsem napsal 3,5 roku zpátky, jsem napsal do technického magazínu článek o elektromobilitě, že to je cesta do pekel. Protože když na jednu stranu chtějí zavírat elektrárny a na druhou stranu chtějí všechno elektrifikovat, no tak když vám klesá nabídka a stoupá poptávka, no tak samozřejmě rostou ceny. Jo? A vidíme to na cenách elektřiny, protože mě na můj malinkatý baráček 3+1 jsem platil 4,5 tisíce zálohu, teď platím 7-8. Jo? A mám to zateplený, mám tam všude ledkový žárovky, topím elektrickým čerpadlem, jo? Ale prostě přesto všechno, oni říkají, že je inflace 17%, tak proč mě zvedli o 50% elektřinu? Jasně. A to se nebavíme ještě o plynu, protože no. Teďko tam akorát je jedna smůla, že ty volby měly přijít až potom, co začnou chodit doplatky na plyn. Aby lidi věděli, za co vděčí téhle vládě. A ty krize prostě jsou tady způsobený spekulacema,
tím, že Evropská unie umožnila volnou obchodovatelnost emisníma povolenkama. Tím pádem v okamžitě, jak se objevili na trhu, tak po nich skočili spekulanti, banky, různé finanční domy a začínají šroubovat tu cenu nahoru. Tak u některých produktů už ta cena je ovlivněná tou cenou povolenek až ze 40%. Jasně. A teď si uvědomte ještě jednu věc. Ono, když nebude plyn, tak Fiala prohlásil, když nebude plyn, tak ho dáme přednostně do domácností. Ale už neřekl, co ty lidi tam doma mají dělat, když jim zavřou fabriku, bude nezaměstnaný. A taky za kolik ten plyn bude. No právě. Když je málo plynu, tak bude drahej. Jo? A je tam spousta prostě věcí. No já bym teďkon Medveděv už signalizoval, že teď je zhruba za 3000 dolarů a že v zimě bude zhruba za 5000 dolarů. Jo? Takže to máme skoro znovu dalších 70-80%. No. Ale moje otázka vede jinam. Já trošku mám tak v tom veřejném prostoru pocit, že se bavíme především o jednotlivých jevech. Že prostě, a je to logické, jo? Lidi jsou stíháni zrovna tak nám zvedli tady energie, plyn na 9000, jo? Zálohy na 9000 ze 2,5, no prostě šílenství, jo? A to jsme v redakci proti proudu. A já si ale kladu otázku. Všichni se teď věnují především těm jevům a rozumím tomu. Drahý plyn, elektřina, potraviny, obrovská inflace, nezastavitelná téměř. Ale ono to nepřišlo jen tak. To někdo musel záměrně způsobit vždyť. Plynu je stále stejně dost, elektřiny je stejně dost, kromě německé. Potravin se dá vyprodukovat úplně stejné množství. To přece někdo musel způsobit s nějakým záměrem. Máte nějaký nápad, kdo s jakým záměrem to mohl způsobit? Víte, my s mým kolegou Tomášem Doležalem jsme oprášili a začali pracovat na metodě politické syntézy. Protože politických analytiků jsou nepřeberné spousty, Česká televize je tam tahá jako králíky z klobouku, ale politickou syntézu, to znamená dávat věci do souvislosti a vidět ty souvislosti, toho se snaží vyvarovat, protože v momentě, kdy to začnete dělat, tak ty věci začnou dávat smysl. Přesně. A když se mě lidi ptají na stejnou otázku, jakou jste mi teď položil, tak já jim říkám, abyste pochopili, co se děje, tak se nesmíte na svět a na ten vývoj dívat jako člověk, jako občan, jako ve své podstatě humanista, ale musíte se na to dívat jako bankéř. Protože bankéř ten má dvě základní mantry. Privatizovat zisky a socializovat náklady a ztráty. Ano. Čili přeloženo do běžného jazyka, vy to všichni zaplatíte, vykrvácíte, pochcípáte, ale já na tom vydělám. A to je to, o co jde. Protože když se na to podíváte, kam ty peníze jdou, tak všechno jsou to, když chcete velký problém dostat pod hranici rozlišitelnosti u oběžených lidí, tak ho rozbijete na spoustu malých problémů. Jo, protože pořád ještě jsou třeba lidi, kteří se pokoušejí se mnou řešit roušky. Ano. Jo,
pak přišlo migrace, nemigrace, jo, pak přišla islamizace, neislamizace, roušky, neroušky, vaxeři, nevaxeři. Pořád jsou ty lidi štvaný proti sobě, až tou Ukrajinou, že jo, kde skutečně ta hysterie dosáhla takový úrovně, že já to nepamatuju snad z historických filmů z nástupu fašismu. Jasně. Nebo nacismu, přesně řečeno, abych byl. Ano. Protože v Itálii tohle neměli, Němci to měli. Ano. Jo? A to prostě je vybičovaný takovým způsobem. Když si všimněte, začal ten konflikt a najednou do druhého dne celá Česká republika byla zabalená do modrožlutých vlajek. Odkud se vzali? Jasně. Jo? Tak mě to připomnělo takový ty unifikovaný červený karty, co rozdávali na Staromáku proti prezidentovi Zemanovi z jeho času. Jo? Ano, ano. Takže to je vidět, že to bylo prostě připravované dlouhodobě dopředu. Jo? Ale vy říkáte bankéři, nepochybně tam... A ti na tom vydělávají. Já bych se k tomu zase dostal zpátky. Nepochybně, jo? Ale jestli dovolíte, já bych ještě to zkusil o jeden šroub. No, šroubujte. I ti bankéři jsou totiž součást toho systému, který nám poměrně přesně ukázal Klaus Schwab ve svém velkém resetu. A tam já mířím. Chci vědět, všímáte si toho, že vlastně se tu naplňuje vzorec záměrné destrukce té společnosti, no. Záměrné destrukce té civilizace, hospodářské, mravní, ve všech ohledech, jak můžeme. A může to pohnat zase o šroub, vejš? Ano. No, protože uvědomte si, že když je mír a prosperita, tak se na tom nedá rychle zbohatnout. Rychle se dá zbohatnout jenom za krizí. Jo? Podívejte se, jaký peníze se vyvařily z roušek, jaký peníze se vyvařují teď ze všeho, jaký kšefty chystá Černochová se zbraněma, jak chce nakupovat prostě nějaký volitaný F-35, který jsou stejně starý nebo starší ještě než ty gripeny, nehledě na to, že nejsou tak rychlí ani. Ale protože se snaží zalíbit těm Američanům. Jo? A tam to všechno prostě, všechno je okolo toho. Lidi, kteří... Už je to 7-8 let, jsem napsal článek, k čemu stát potřebuje chudýho občana. Protože občan, který je chudej, ustaraný, vystrašený a navíc zmatený, neví, jestli má být teplej, nebo jestli má přitáhnout Ukrajince k sobě domů, nebo nějaký černochy, nebo něco takového, tak tenhle občan, který s vytřeštěnýma očima na konci měsíce zaplatí faktury a když má štěstí, tak ještě pošle děti do nějakého kroužku, no tak ten se nebude ptát, jako odkud se berou ty šílený dluhy, který... Teď si uvědomte, že teď v tomto moment každý z nás, včetně Mimin a Batolat a starých lidí, každý dluží Mezinárodnímu měnovému fondu a ostatním organizacím zhruba 300 tisíc. Jo? A teďko vystoupí tahle vláda a prohlásí, že do dalšího rozpočtu, že chce jít ze schodkem dalších 300 miliard. To, čemu se říká schodek, znamená, že ty peníze si musí půjčit. No, samozřejmě. To znamená, za to se platí nějaký úroky. To jsou takzvané obslužní náklady, abyste věděli, jako, co to znamená, protože ta hantýrka je dělána tak, aby běžný občan nevěděl, o čem se mluví. Ano, jo? Ano. Já jsem dokonce svýho času začal pracovat na slovníku, já jsem tomu začal říkat eurospeak, abych tam vysvětlil ty výrazy, co znamenají pro běžného člověka. Takže oni ten stát zadlužujou, já začínám podezírat, že jejich hlavní úkol je nás zadlužit tak, aby my jsme nebyli schopni nikdy tu jistinu splatit, ten dluh. A aby jsme platili pořád jenom úroky. Jo? On to je Sorosův plán, který se objevil, je to zpátky, já nevím, 2-3 roky, jo? Že vlastně tohle je cíl, zadlužit za hranici splatitelnosti. A teď si uvědomte, že my vlastně to nemáme z čeho splácet, protože veškerá přidaná hodnota, která se vyrobí tady, tak je odsávaná do zahraničí. Jo? A tady nezůstává v podstatě nic. My jsme plnohodnotná kolonie, něco se tady vyrobí, odveze se to do zahraničí a odtamtaď teprve se to prodá za plnou hodnotu. Ale ta přidaná hodnota, která byla vytvořena tady, tak ta zůstává v tom zahraničí. Jasně. To znamená, my ty dluhy nebudeme mít z čeho splácet, protože prostě tady nic nezůstává. Já rozumím. Já jenom jsem chtěl podotknout, že jsem si všiml dneska v nějakých médiích, že už se dokonce hovoří otevřeně o tom, co my naproti proudu píšeme, já nevím jak dlouho, že energeticky už jsme 17. spolkovou zemí Německa. Není to například také jeden z motivů, proč definitivně zničit toto hospodářství, aby se
snadněji přifařilo k Německu, když se rozpadá Evropská unie? Ale Němci to nepotřebují, protože jsme hospodářsky s nima svázaný naprosto nesmyslně takovým způsobem, že kdyby se Česká republika stala další spolkovou zemí, tak se stane příjemcem sociálních výhod, které mají Němci a které nemáme my. To by bylo pro ně moc drahý. Ano. To určitě, oni nepotřebují nic jiného. My jsme satelit, poslušnej, držíme hubu krok, vyrábíme, jíme to, co by oni nehodili ani prasatům a pořád a z nás mají obrovský zisky. Jako to, co oni si můžou dovolit, podpora migrace, podpora prostě všech těchto záležitostí, islamizace a podobně, to je za naše peníze. Ne, rozumím, ale já jsem vlastně mířil tou předotázkou k otázce. Jo? Vy říkáte dluh a je to obecně akcentováno dneska všude a zní to správně. Ale není to vlastně tak, že žádné dluhy už brzy nebudou, protože nebudou peníze, protože je prostě spláchne velký reset do obrovské měnové reformy zvané digitalizace měn a tak. Všechny dluhy se smáznou. Dřív se přece, vy jste diplomat bývalý, dřív se vždycky dluhy smazávaly válkou. To je jeden ze způsobů, jak se zbavit dluhu, no. Jeden ze tří. Ano. A není tohle situace, ve které vlastně už všichni jednají naprosto otevřeně tak, jako by žádné peníze nebyly a jako by se žádné dluhy v budoucnu splácet neměly, protože vědí nebo tuší, že žádné peníze už ve skutečnosti nebo tyto peníze, o kterých mluvíme, nebudou? Napadají mě tady dvě věci. První je, že v podstatě už to tady jednou bylo za husitů, ta pikardská sekta, ty taky neměli peníze, všechno společný, že jo. Karel Čapek o tom napsal úžasnou knížku, která se jmenuje Továrna na absolutno. Ano. A tam popisuje vlastně, že když je všechno zadarmo, tak jsou všichni chudí. Ano. Jo, protože když je zadarmo všechno, tak se nevytváří žádná hodnota přidaná. Jo. A ten absolutní socialismus v poslední době známého z těch hippie komunit konce 60. let, známého od rudých Khmerů, známého od Maova velkého pochodu a těch vesnic a těch komunit, kde prostě taky bylo všechno společné a všechny hodnoty byly zavržené. Máme spoustu případů, kde je vidět, že to nefunguje. Tam je zapotřebí říct ještě jednu věc, že to je vlastně takovej předstupeň chaosu. K tomu mířím právě. A jak říkali ruští anarchisté z roku 1905, anarchie matka pořádku, to znamená z chaosu do anarchie a z anarchie k totalitě a diktatuře. Takový je zákonitý vývoj a přesně jak říkáte, takže uvažovat o bezpodmíněném příjmu, ano. Digitalizaci, zrušení hotových peněz, to znamená, že v podstatě v momentě, kdy přestaneme poslouchat, tak nás prostě smažou. Smažou naše peníze, naše identity, nebudeme mít děti, nebudeme mít nic. Přesně. Jo? A tam je důležitý jeden moment ještě, na který bych chtěl poukázat, a já na to poukazuju už jako skutečně několik let, ta snaha o odmítnutí klasické rodiny. Ano. Protože já to interpretuju tak, že vlastně ta rodina je obrovské zázemí. Člověk prostě, ať se děje cokoliv, tak má nějakým způsobem krytý záda těma ostatníma. Ano. Jo? Má se kde ohřát, kde vybrečet, když je na něj svět zlej. Můžou se střídat, když prostě jeho vyhodí z práce, tak prostě mamina může prostě zabrat víc a nezaměstnaný se stará o děti a takový. Ale v momentě, kdy tuhle rodinu nemáte, tak jste proti tomu systému sám, naprosto odkázaný sám na sebe a ten systém vás semele naprosto nemilosrdně. Já jsem dělal v roce 18, jsem dělal seminář na téma mezery sociálního systému, kde jsem se zabýval bezdomovectvím. Mě k tomu inspiroval jeden bezdomovec, který bydlí v takové boudě, kousek od pastviny, kde mám koně. A říkal jsem si, že to jsou lidi, prostě, na který systém zapomněl. Oni žijou úplně mimo systém,
Oni od systému nic nechtějí, jedině snad to, aby ten systém nechtěl nic po nich. Jo. Žijou z ruky do huby, ale prostě vybrali si to, jsou to takový věční Trumpové. Ale takhle, principiálně jsou tři skupiny bezdomovců, abych byl jako přesný, aby mi někdo potom tady nezačal otloukat o hlavu nějaký ochlasty. Zhruba třetina bezdomovců se k tomu propila a profetovala. A ty si to vybrali jako životní styl, už prostě nebudou jiní, už to nechtějí měnit. Další třetina zhruba tak podle britských výzkumů, to mám od Bena Kurase tohle číslo, ne, od Ivana Davida z nějakých psychiatrických těch, jsou psychotici, to jsou lidi, kteří jsou psychicky nemocní a oni vůbec netušejí, proč jsou na ulici, proč je jim zima, proč mají hlad, proč je bijou, prostě vůbec nevědí, co se s nima děje a ty by měli být v nějakém ambulantním léčení, jo. Ale ten režim se na ně vykašlal. Ano. A třetí skupina jsou lidi, kteří se do toho dostanou víceméně kauzálně bez většího svého zavinění. Dva seniori v nájemním bytě, jeden umře, druhý už neutáhne nájem a najednou je na ulici. Jo? Nebo mladá rodina, byt na hypotéku, auto na leasing, jo? Děti v prestižních školách, infarkt a najednou prostě nemáte nic. Máte akorát dluhy. Nebo do někoho strčíte autem, na rok vás zavřou, protože jste měl předtím trochu upito. A když vás pustí, tak zjistíte, že nemáte kde bydlet, nemáte rodinu, nemáte peníze a jediné, co máte, máte exekuce, protože jste neplatil za mobil a za inkaso. Jo. A potom ještě je tady ďábelský institut, takzvaný institut opatrovníka, což znamená, že na soudu, který vám vyměří nějaké poplatky, se někdo prohlásí vaším opatrovníkem, protože jako bezdomovec nemáte adresu. Jo? A v momentě, to je ve vedlejší kanceláři, v momentě, kdy oni něco napíšou, odnesou to vedle, tak se to považuje za doručený. Jasně. A ten člověk, kterýho se to týká, vůbec netuší, že se mu někde hromadí ty exekuce. Zrovna tak jako ti lidi, kteří žijou mimo systém a neplatí si zdravotní pojištění, tak jim vzniká dluh. Ano. Jo? A takže on by se třeba šel zaregistrovat, nebo šel by prostě jako, když potřebuje ošetřit, něco se mu stane, ale v momentě, kdy to udělá, tak druhý den u něj exekutor a říká, hele, dlužíš 300 tisíc. A to je člověk, který žije, já nevím, s rozpočtem 4 tisíc na měsíc. Líčíte nám tyhle ty kategorie, protože teda předpokládáte, ne, že protože... se staneme všichni těmi bezdomovci nějakou z těch tří, ne, líčím, tří skupin. Ne všichni, líčím je ale velká část společnosti. Líčím je z toho důvodu, aby si lidi uvědomili, že na chudý lidi systém kašle. Jasně. Jo, naprosto nemilosrdně. Je to takovej ten způsob, že když prostě někomu to praští na chodníku, tak ten systém ho překročí a půjde dál. Jasně, jasně. To chci říct. Hlejte, dobře. Nehledat žádný milosrdenství od systému. Vždycky je jako ale dobrý, vy jste poslanec, že jo? Jste jedna dvacetina Okamurova týmu ve sněmovně, pravděpodobně jediná opozice, která tam je, ano. Což tedy... Ne, pravděpodobně. Což tedy, no, což tedy z 200 poslanců je opravdu nevelké číslo. A 20 proti 180. Pardon? 20 proti 180. No, já říkám pravděpodobně, protože někdy někteří poslanci, ano, se chopí slova a vypadá to skoro, jako by byli skutečnou opozicí, ale anebo dokonce pan ministr Blažek z ODS se stane na 5 minut opozicí, aby vznikl dojem, že ODS o něčem snad uvažuje. Je to nesmysl, je to jenom matení veřejnosti, ale budiš. Proč, kam tou otázkou mířím? My vlastně popisujeme, tohle je deskripce, co jsme tady dělali, dost, řekněme, hluboká nebo různá, ale a vy pracujete na syntézách, ale lidi se nutně ptají, co teda teď dělat. Máte jako poslanec, jako politik, jako člověk odpověď na tohle? Samozřejmě, o toho jsem tam. Protože co dělat? Uvědomit si, komu za to vděčíme, co se tady děje, uvědomit si, kdo je za to zodpovědný, že to nejsou jenom ti, kteří sedí v té vládě, ale taky ti, kteří jim umožnili se do té vlády dostat, ať už to byli jejich voliči, ať už to byli lidi, kteří nevolili, anebo je to ten milion propadlých hlasů, které já skloňuju horem dolem.
A máme za necelý měsíc máme další volby. V Praze 10 to budou dokonce troje volby na jednou, to znamená komunální, magistrátní a ještě senátní. Hnutí mě posílá, abych kandidoval na 10 do Senátu, ano. Což si myslím, že já tam bydlím, takže je to logické. A účelem toho všeho je uvědomit si dvě věci. Za prvé, každý hlas, který padne prostě pěti koalici, tak je hlas, který podporuje organizovaný zločin v nejvyšší vládě. Ano. To je naprosto jednoznačné. A za druhé, současný Senát má absolutní monopol mocenský. Ano. A to byl důvod, proč já jsem před 3/4 rokem vlastně vystoupil na grémiu s tím, že bychom měli změnit náš přístup k Senátu a místo odmítání se naopak snažit dostat tam naše lidi, abychom ten monopol mohli narušit. Protože podívejte se, ať už se o existenci a potřebě Senátu myslíme cokoliv, jakým způsobem dokázal škodit. Ano. Předseda Vystrčil, kterého zvolilo 8,5 tisíce hlasů. Se podívejte, kolik on sám, jeden člověk, kolik napáchal škody. Ano. Takže je nutné toto zrušit. A pakliže se budeme bavit někdy o zrušení Senátu, tak podle zákona Senát musí zrušit 120 poslanců a 2/3 senátorů. To znamená 54. A když mě lidi říkají, jako proč tam, že chceme zrušit Senát, proč tam jdeme, já jsem říkal, no, když vyměníme 27 senátorů dnes a dalších 27 za 2 roky, tak máme 54 hlasů a můžeme do toho jít. Jo. Ale teď, dokud prostě ty hlasy jsou promrhané a pokud lidi na druhý kolo senátních voleb prostě nepřijdou, protože tam je nejnižší účast vždycky, ano. No tak jim umožňují, že tam sedí prostě takový Růžičkové, Láskové, Fischerové, Hilšerové, Vystrčilové prostě a všichni tyhle ty lidi, kteří v podstatě nedělají pro tuto republiku nedělají nic. Oni tam slouží jenom jako taková záklopka pěti koalice, aby prostě zákony, které oni si prohlašují tou 108 nešťastnou, aby prošly. Já tomu rozumím. Vy říkáte... Takže je co dělat, to tím chci říct. Je co dělat, ale tohle vlastně, co vidíte, no. Je cesta středně doba, řekněme. Ne, to za měsíc. Já vím, ale hovoříme o tom, že teď 27, což si řekněme reálné úplně není, za 2 roky dalších 27 a tak dále. My ale čelíme té věci teď a tady a no. Bude to v příštích týdnech a měsících. Ano, tak já bych to dopověděl. Druhý volby jsou ty komunální a teď je rozhodující právě do těch krizí, kdo bude sedět na těch radnicích, koho si tam lidi zvolí, aby měli jistotu, že to je člověk do nepohody, že v určitý momentu se nebude držet za hlavu a brečet za stolem a přemýšlet, co má dělat, ale že bude vědět, co má dělat. Dobře, a občanská neposlušnost? To bych viděl jako další fázi případně. Další fáze je co? Kdy je ta další fáze? To až půjdeme o hladu a zimě vybíhat co bezdomovci do ulic? Třeba. Já vám řeknu takový příběh, který mi vyprávěl jeden kolega. Když v minulém období si 3 poslanci, jeden za ANO, jeden za KSČM a jeden za ČSSD, nechali vyložit karty na výsledek voleb. A ta dotyčná paní jim je vyložila a povídá, ano, vyhraje volby, ale nevyhraje. Což se stalo, že jo. A říkala, a KSČM a ČSSD, vy tady nebudete vůbec. Což se taky stalo, jo. Takže od té doby jako jí začali brát vážně, a tak si nechal vyložit ještě jako na toto volební období, jestli budou předčasné volby. A ona říkala, no vypadá to tak, že někde okolo těch prezidentských by mohly být. Jo? Takže já si myslím, že pořád ještě totiž ta synergie těch krizí nedorazila. A to znamená, že občanská neposlušnost v podstatě teď nebude mít tu váhu, nebude mít tu podporu, kterou bude mít až v momentě, jak jste říkal, prostě hladoví, zmrzlí lidi půjdou do ulic. Pane Kobzo, přeju vám mnoho štěstí do voleb a doufám, že se i po nich tady někdy sejdeme a budeme k těm 10 000, nímž vysíláme, vysílat už ke 100 000, protože až my teď skončíme, tak následuje krátká, malinká písnička, kterou rád poslouchám. Já děkuji velice za pozvání a musím říct, že spolupráce s Protiproudem byla vždycky dobrá. Ano.
a těší mě, že s vámi můžu spolupracovat. Děkuju. Děkuju taky vám, vážení protiproudaři, a pojďme na to. Za chvilku je tady Václavské náměstí 3. září. Děkuju. A nyní si dáme pauzu, uslyšíte několik písniček Josefa Kupčíka, které samozřejmě dal Svobodnému rádiu k dispozici a my ho rádi pouštíme, protože jeho písničky jsou nejenom pěkně laděné s hezkou hudbou, různou hudbou, ale mají také smysl a také nám něco chtějí sdělit. Takže to bude takový menší koncert, těch písniček bude tentokrát o něco více a já vám přeji pěknou náladu a třeba zrovna u kafíčka nebo u čaje. A nyní tedy něco o tom pořadu v italské televizi. Je to opravdu šílené, mě to velice vzalo, když jsem viděla ty lidi. Někteří měli při tom vyprávění na krajíčku. Mario Giordano je velmi známý reportér a ve svém pořadu Fuori dal coro dává právě možnost promluvit lidem, kteří jinak nikde tu možnost nemají. Buď jsou samozřejmě nevítaní pro jisté své názory, anebo se nacházejí v situacích, o kterých se nechce mluvit. Takže začíná to představením vlastně lidí, kteří se zúčastnili tohoto pořadu. Já budu citovat to, co Mario Giordano řekl. Andrea, to je muž v Itálii, Andrea je mužské jméno. Andrea, 44 let, svářeč stěne. Byl po vakcíně nemocný a nyní je na invalidním vozíku. Cinzia, profesorka z Turína, byla po vakcíně nemocná. Má pálení po celém těle. Má potíže s chůzí. Veronika, učitelka z Parmy, onemocněla poté, co dostala vakcínu. Ve věku 36 let se ocitla v invaliditě. Klára musí chodit o berlích. Kristýna, 21 let, má zkompromitované srdce, už nebude moci tančit. Gája nemůže používat ruce. Dělala tortelíny v Boloni a teď už nemůže pracovat. Alessandra má pálení po celém těle. Ombretta nemůže dýchat. Roberto utrpěl zranění srdce. Emilia měla parézu obličeje. Všichni tito lidé jsou to lidé, kteří důvěřovali vědě, věřili státu, nechali se očkovat, pak onemocněli a když onemocněli od takzvaných vedlejších účinků, všichni je opustili. Už se nikoho nedovolali a oni žádali, aby byli vyslyšeni. Poslouchejte nás, říkají, ale nikdo je neposlouchá. Proč je nikdo neposlouchá, říká Mario Giordano. Protože se nesmí říct, že jedinečný, neomylný, očkovací bůh, očkovací dogma
velemocnou vakcínou. Nelze říci, že někomu způsobila něco špatného. Nelze říci, že tito lidé byli vymazáni ze všech vysílání, vymazáni ze světa Itálie. A proto jsme se rozhodli, říká Mario Giordano, je sem pozvat, protože chceme dát těmto lidem hlas. A nyní pokračuje reportáž. Uno non si può dire, per questo queste persone sono cancellate da tutte le trasmissioni, cancellate dall'Italia e per questo noi abbiamo deciso di portarle qui, per questo c'è bisogno di essere fuori dal coro, per dare voce a queste persone. Marianna Canè. Il medico mi ha detto, guarda che Andrea, nella tua disgrazia sei stato fortunato, perché sei così, ma tu potresti essere morto. Mi ha detto, perché ha detto, tu come eri messo, hai rischiato di morire. Zde slyšíte toho Andreu, který mluví o svém neštěstí. Říká, doktor mi řekl, podívej se. Andreo, při své smůle si měl štěstí, že jsi na tom takto. Podotýkám, že on sedí na vozíku, nemůže vůbec chodit. Takže doktor mu řekl, měl jsi štěstí, že jsi na tom takto, ale mohl jsi být mrtvý. Riskoval jsi, že zemřeš. Zde se na něho podíval a řekl, ale ty máš neuropatii kvůli vakcíně. Andrea se ho zeptal, no a budu zase jako dřív. A v tom videu právě i on sám říká, že mu úplně dopláče. Doktor si prý sundal roušku a podíval se na něho, položil mu ruku na rameno a řekl, tak jako dřív už nebudeš, ale doufejme, že se ti to zlepší. Continuo ad avvertire questa difficoltà respiratoria, che diciamo è il mio primo sintomo che mi accompagna ormai da 14 mesi, che io ho sempre. Non riuscire a fare dei respiri completi e avere il fiatone facendo le scale, cose che prima io ho sempre fatto tranquillamente. E i sintomi non migliorano, anzi peggiorano sempre di più. Si muovono i miei bulbi oculari indipendentemente dal mio cervello. E è come se sopra qua avessi due pugnali che conficcano e vanno a comprimere i miei bulbi oculari. Questo fastidio enorme che io l'ho detto e ridetto a tutti i medici, ma è come se tutto viene preso alla leggera. To jsou pouze některé hlasy z těch lidí, kteří tam mluvili. Samozřejmě je to v italštině, tak tomu nebudete rozumět, ale myslím si, že je důležité ten hlas si poslechnout lidi, kteří opravdu jsou reálně na tom tak špatně. Slyšeli jste dívku, 21letou dívku, která říká, že stále pociťuje potíže s dýcháním, je to její vlastně první příznak, který jí doprovází 14 měsíců a vůbec se jí nedaří se plně nadechnout, zadýchává se, i když jde například po schodech, což se jí samozřejmě nikdy nestávalo a ty symptomy se nezlepšují, má pocit naopak, že se zhoršují. Další paní, co jste slyšeli, tak ta má problémy, že se jí pohybují oční
bulvy bez ohledu na to, co vlastně by měl být impuls mozku. Je to jako kdyby měla nad očima dvě dýky, které jí zasahují, stlačují oční bulvy tak, jak se jim zlíbí, bez toho, aby ona mohla nějakým způsobem reagovat. Řekla to všem, i lékařům, a všichni to berou na lehkou váhu. Dále reportáž pokračuje, mluví se o tom Andrejovi, který byl sportovec, hrál fotbal a už nemůže chodit. Kiara, které je 22 let, po druhé dávce měla svůj zánět o srdečníku a špatně se jí dýchá. Karmele očkování proti covidu úplně změnilo život. Nemá sílu, trpí neustálou bolestí a tak dále a tak dále. Je to velký problém, protože o těchto lidech jsme začali slýchávat v Itálii čím dál tím víc a byl založen spolek Ascolta mi, to znamená poslouchej mě, jednou už jsem o tom mluvila, takže je to prakticky jediná taková instance, kam se všichni tito lidé obracejí a tito lidé z toho spolku se snaží pomoci těm lidem, aby měli adekvátní léčbu a samozřejmě tlačí na vyšší místa, aby se nějakým způsobem začalo jednat a brát ty vedlejší účinky konečně vážně. Aby se zajistil institut, který bude se přímo zabývat těmito lidmi, aby se dalo nějakým způsobem přijít na to, jak těm lidem pomoci. Ta reportáž je hodně dlouhá, já se samozřejmě pokusím to přeložit a jako video vložit na facebookovou stránku Svobodného rádia, protože vidět ty lidi, poslouchat je ten jejich hlas, dám tam titulky, tak je to mnohem intenzivnější ten prožitek a je to velice důležité, protože nikdy nikdo neví, jestli se nemůže třeba ocitnout na jejich místě. Stálá negace toho, že mnoho lidí je poškozených právě i po té injekci, je opravdu neskutečná a musíme předejít tomu, aby ty lidé opravdu pak nakonec nebyli necháni někde v rohu jako přebytečný odpad. Přitom je to vlastně z velké většiny produkt, vlastně teď mluvíme o Itálii, takže italského teroru z mediálních sítí a ze strany některých politiků a televirologů. Takže chceme šířit pravdu. Toto byla reportáž přímo v televizi na kanále Mediasetu. To není žádná internetová televize nebo nějaký web, takže je to opravdu vážné a svým způsobem ojedinelé, jak už jsem řekla, právě, že se tito lidé konečně dostali na obrazovky pořadu, který se dostane prakticky všem, nemusí se nijak vyhledávat. No a máme tady článek, který napsal Claudio Romiti 1. září 2022 a jedná se o to, že wuhanská laboratoř objevila nový virus.
takže zůstaneme u tématu. No a já cituji, s blížícím se podzimem, který slibuje, že bude obzvláště horký, ale z důvodu právě pokud jde účty za energie. No a neschválně známá wuhanská laboratoř, chceme-li říct, se pouští do práce. Ve skutečnosti se zdá, že učenci tohoto více než kontroverzního výzkumného centra objevili z brusu nový virus, aby rozveselili další chladné měsíce velké části populace postižené virovou paranojou natolik, že se cítí chráněni prakticky těma, dá se říci, stále více zbytečnýma rouškama. Dotyčný patogen, kódové označení LSPYVKY187, byl detekován u myši. Podle toho, co zveřejnil čínský časopis Virologica Sinica, patřící do rodiny poliomavirů, které infikují miliony dětí ročně, ale obvykle s extrémně mírnými následky. Stejní vědci učinili objev po testování stovek hlodavců v Keni v letech 2016 a 2019. Vzorky byly poté odeslány k analýze do biochemického výzkumného zařízení ve Wuhanu, epicentru pandemie COVID. Nejedná se tedy o příliš dávný výzkum, vzhledem k tomu, že poslední test byl proveden před pandemií SARS-CoV-2, ale jak se říká staré přísloví naší země, naučte se umění a odložte ho, vždy je čas ho využít tím nejlepším způsobem, píše Romíty. Viděli jste někdy, že je možné napodobit převrat rozšířené paniky na západě se všemi škodami, které dobře známe, na triviální virus prezentovaný jako mor třetího tisíciletí? A to natolik, že studie uvádí, že jelikož tento virus není blízce příbuzný žádnému známému patogenu, jeho účinek na lidi není jasný a je třeba jej dále vyhodnotit. Přesně to, co nám virologové teroru opakovali o koronaviru a vyprávěli ten temný příběh o patogenu s téměř neomezenými ničivými silami. Na druhou stranu, i když čínský model přijal jako referenční bod náš, tady se rozumí italský, trapný ministr zdravotnictví, podporovaný falangou hlavními zdravotnickými úřady země po chaosu, který jsme zažili a dosud nebylo dostatečně jasně řečeno vše, co pochází z vědeckých laboratoří asijského obra. Řekl bych, říká Romíty, je absolutně nutné brát vše s rezervou. Chybovat je lidské, ale vytrvat by bylo opravdu ďábelské. No a ještě v rychlosti, tak jako vždy, situace, co se týče nelegální migrace do Itálie přes moře. Jsme na čísle 59 079. To je prosím pěkně k dnešnímu ránu 8. hodině, teda 2. září 2022. Za minulé období minulého roku, teda za stejné období, je to 39 565 a za rok 2020 19 762. No takže je to pěkné, je 2. září a k 8. hodině raní připlulo celkem 807 osob. A to jsme 2. září v tomto měsíci.
Minulý měsíc za srpen připlulo 16 837 nelegálních migrantů. Vede stále Tunisko, pak Egypt a následuje Bangladéš, takže zde se nic nezměnilo, naopak stupňuje se tato situace a lepší to nebude. Uvidíme, jak dopadnou v Itálii předběžné volby. A to je pro dnešek vše, takže já se s váma loučím, děkuji vám za přízeň a na příště naslyšenou.